Dámy a pánové, dovolte, abych vám něco pověděl o politice. Co si myslím, jo? Myslím si, že asi jo, nechci na nikoho útočit, jo, to bych si nedovolil, jo. Já se v politice nevyznám, abych pravdu řekl, takže nemůžu nikoho soudit, jo, proč to dělá a nedělá. Tak se předem omlouvám, nechci se nikoho dotknout, jo. Ale mně připadá, že se v té politice nutí, nebo já nevím, protože když to pozoruju, tak mně připadá, že vymýšlej samý pitomosti. Jo. Například, jo, když si koupíte petku, jo, koupíte si limonádu, tak najednou vymysleli, jo, asi, že se nutí, nebo co, že budou víčka napevno, jo, že se nedají oddělit, jo, tohle, což mě osobně jako štve, já byl zvyklý víčko očeroubovat, normálně se napít z flašky, jo. Já jsem zvyklý pít z flašky a najednou ne, oni vymysleli, že to bude napevno, teď kolikrát jsem se polil tohle. Za komunistu, jo, všichni nadáváte na komunisti, jak byli špatní, jak se nedalo žít, za komunistu nic takového nebylo, jo. To normálně to. Nebo například, jo, když si vzpomenu, jo, nedávno, jo, nevím, jestli to prošlo, jo, jestli to je v platnosti, nebo nakonec z toho sešlo, jo. Ale spekuloval se o tom, že zakážou papírový brčka, jo. Tak říkám, na co ty, jo? Kdyby to bylo celá léta, byly brčka, jo. Najednou politici si usmysleli, že to zakážou a že budou lidem komplikovat život, no. Tak jenom to jsem vám chtěl říct, no. Tak to je pro dnešek všechno.